teď se otočím a teď budete koukat, co jsem tady všechno udělal. To koukáte, co? Kolik jsem to tady u toho udělal. Tak lidi, taky to stálo hodně peněz, jestli to nevíte. Takhle, podívejte se, jako mi to dalo práci. Hlavně jsem to hodně taky nakoupil. Tak nicméně, lidi, otevíráme náš obchod. Tak lidi, taky jsem ho hodně upgradoval a zvětšil jsem ho taky, takže... Tak jsem... Musím lámba sem. Tak. Všem poslední. 6 vás je, tak třeba jsem vás posadím. Já vás posazuju. Počkejte tady. No, stačí, no, pojďte, jen jděte. Tak. Michalně, teďko tady vůbec nemusím nic dělat, prostě oni to tady takhle automaticky uvaří, udělají prostě všechno. Podívejte se klidně. A ty jsi se tady zasekla, jo? To mě říkej. Hej. Fakskej, teďko to musím objednávat já. Tady. Zdá se mi to, nebo se to zaseklo celý. Zdá se mi to, nebo se to teďko celý zaseklo. Ty děti to oni vůbec nic nedělají. Lidi, ono se to celý seklo. Tak lidi, já to jenom tady tohle udělám a lidi, já to zase musím celý restartovat. Ach jo, bože můj, já se z toho snad zblázním. Nicméně lidi, už by to mělo být v pohodě, protože jsem to celý restartoval. A no. Prostě to otevřeme. Tak máme otevřeno. Neříkejte mi, že se to asi celý zaseklo. No konečně už. Po takový dlouhý době. Konečně to zase funguje normálně. Já tady... No, to už je lepší. Ona se to seká, sakra, dobrý, uf. Jo. Kam dál? Jo, že to je taková úplně dvojice.
to objednávaj. Super. Tak vlastně. Dělejte, vařte. Když nevaří. Vařte. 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 Vy musíte vařit. Jo, takže oni dělají jako že neviditelně vaří, jo. Nicméně lidi už mám hodně korun taky, tak bychom možná mohli koupit ještě nějaký něco, ne? Za něco, za něco. Ajaj. No, konečně vaří, jo. Podívejte se, jak krásně vaří. Tak lidi, pojďme něco koupit do IKEA. Pojďme něco nakoupit. Ježiš, já jsem trouba, já jsem se zapomněl podívat, jak vypadají ty. Musím se ještě podívat, jak vypadají. Musím se ještě podívat, jak vypadají. Jak vypadají? Já nevidím. Černý, jo, takový, no černý, dobře. Tak lidi, jdeme tam. Tak je černý. A, tohle je ono. Tak jo. Tak lidi, uděláme si další kuchaře. Aby to bylo rychlý, plníme tě. OK. Dobře, tak jo. Dobře. Počkat. Dobře, kup mi. Z mezika. Bude tady. Ha, dostal jsem achievement. Za North America Award. OK, dobře, dobrý. Dobrý. A ještě jednoho amerického kuchaře si koupíme. Takže to budu, nebo uděláme si dva z Mexika. Tady. Tak. Tak lidi, takhle to má přesně vypadat.
uděláme takový, že jsou dva speciální, jako. Takhle jim to uděláme, že jsou jako speciální. Mě to fakt baví, lidi. To je fakt zábava. Save. Lidi, to bude teďko těžké. Já nemám peníze. No co no, tak nemám peníze no. Nemám nic teďko. Ještě vyberu tady penízky. Tak jen vařte, jen vařte. Jojo, hoho, takhle se mi to líbí, aha. Dochází v tadyto menu, tak tady máte napsáno, jaké jídla snědli nebo ne. Tady máte všechno. Co snědli nebo nesnědli. Tady máte třeba cheeseburger, no tohle. Jo, jasně, na America Chef 4 level. Tak potom můžou dělat double, jako, no prostě tyhle ty jídla. Tady jsou nějaké další, tady nejsou odenčeny, ty taky ne. A Greg, ten udělal skoro všechny. Tady nic, tady taky nic. A tady už udělali Mexikál. No. A tady jsou nějaké drinky. Jo, já vím lidi, já vám klidně ještě ukážu, jak se dají ty, no. Ale lidi, wow, ten náš obchod, ten už je fakt velký. Ok, chápu, penízky na nás. Tip Diamonds nám dali. Ještě tady. A zatím nám to tady všechno dodělaj. Jo, musíme něco koupit. Chápu. Takže jeden, dva, tři. Takže jeden, dva, tři stoly. Nebo si koupíme ještě nějaké židle, půjdeme koupit. Tak pojďme koupit ještě nějaké židle. Deset, jich uděláme takhle. Pak lidi ještě teďko půjdeme zpátky. Jdeme zpátky. No dobře. Tak lidi, pojďme si do obchodu koupit nějaké dva stoly třeba a potom už ukončíme video, protože natáčíme zase dlouho jako vždycky. Zase lidi, tak jo. Tak červený stůl. Dva. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, počkejte lidi, já to ještě ukončím ve svojí restauraci lidi.
Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, čtyr, no a to bude asi všechno z dnešního videa. Takže zatím čos!